krásný den. Chtěla bych vám popřát vše nejlepší k vašemu svátku a ze srdce poděkovat vám, jakožto autodopravě Petr Kudělka, za váš velkorysý dar 26 tun konzerv, které pomohly spoustě útulkům a zachránili mnoho zvířat. Děkujeme. Přejeme všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví a lásky. Ahoj, já vás všichni moc zdravím. Tímto videem bych chtěla moc poděkovat autodopravě Petr Kudělka, který věnoval kočičkám a Slze neuvěřitelných 26 tun krmení. Moc si toho vážíme a zároveň bych mu chtěla popřát krásný svátek, takže ještě jednou moc děkujeme. Ahoj, krásný dobrý den. Chtěl bych moc popřát panu Petru Kudělkovi, člověku s obrovským srdcem a člověku, který věnoval našim útulkům 26 tun kočičích konzerv. Patří vám obrovské díky a moc vám děkujeme. Všechno nejlepší k svátku, hodně štěstí, zdraví, lásky a splněných snů. Díky moc a díky všem, co pomáháte. Krásný den všem, já bych tímto moc chtěla poděkovat jménem Slzy zvířat panu Petru Kudělkovi, který nám poskytnul krásných 26 tun krmiva pro naše zvířátka. Děkujeme. Všechno nejlepší k svátku, hodně štěstí, zdraví, lásky a splněných přání. A za celou Slzu a všechny kočičky moc děkujeme za obrovskou pomoc. Za celou Slzu zvířat, partnerské útulky a kočičí spolky přejeme všechno nejlepší k svátku.